Thank you.
Tajemství Betléma. Secret of Bethlehem, part 7, část 7, cikánečka. Little small girl gypsy. Děkuji vám za zhlédnutí, za poslech mých skladeb. Sedm částí klavírní svity Tajemství Betléma. Tato svita prošla i několika úpravami a doplnila jsem tam i flétnu. Nyní jste to slyšeli pouze v klavírní verzi. Natočila jsem to dnes záměrně, protože slavíme Štědrý den 24. prosince 2021. A Tajemství Betléma a Betlém všude krásně svítí s hvězdama a tak dále. No a tady tyto skladby jsem věnovala žákům. Píšu hodně pro žáky, pro děti. Takže bych vám chtěla nabídnout tyto moje skladby a pokud byste měli zájem si je zahrát, tak se mi ozvěte, dejte mi vědět, pošlu vám noty, partituru a budu moc ráda, když si tyto moje skladbečky zahrajete. Přeji vám krásné prožití vánočních svátků, také krásný nový rok, hodně zdraví, lásky, pokoje, míru a tak, abychom všechno zvládali i v tom novém roce 2022 a abychom se už konečně nějak osvobodili od toho covidu a od takových těch různých covidových problémů, které vlastně komplikují úplně všem lidem život. Mějte se krásně, děkuji vám za pozornost, krásný den a krásný Štědrý den.